Úpravám se nedělá ani samotná jeskyně, o čem svědčí chodba, kterou nyní propouváme. Pravá stěna této chodby byla postaletně modelována přírodou, tedy vodou. Stěna levá pak byla modelována během několika vteřin člověkem, tedy dynamitem. Stále pojem po sebe rameni říčky bunkry. Stále pojem po klidné vodní hladině. Ona nebude klidná. Stále je hloubka vody 1 metr. Hlavu Krakonoše se svěšenými vousy. A za ním vodník hlídá zatáčku smrti, do které za chvíli půjdeme. Pokud se nám to podaří, otočíme se o 180. Podobně, pokud se nám to nepodaří, otočíme se o 180. V smysle. Pokud nám se potřebuje stávou, nebude to jen ruké, nevím, se to povede. Levo pozor na hlavy, pokud je nebezpečnější, máme ruce na naší hlavy. Je otázka, podle toho, že se lidé připomínají divadelní kulisy. Mosty a hodiny. Byli jsme do dračí chodby, neboli dračí sluje, hlava draka nad námi. A po propojení této chodby si kladku na chvíli přerušíme a s úplnou nohou si půjdeme prohlédnout pohádkový dom. Po jeho prohlídce opět nastoupíme na lodičku a naše pláva bude pokračovat dál. Nacházíme se v pohádkovém domu, který byl objeven přístupněn v roku 1920. V roce 1921 navštívil tehdejší prezident Tomáš Garrigue Masaryk.